Ahoj lidi, tady je Bratříček. Je sobota večer, natáčím velmi pozdě a dneska mám za sebou celý den práce, který jsem vůbec nenatáčel. Důvod je ten, že chlapi tady dodělali terasu a plot a nosnou zeď, na který jsem já nijak neparticipoval, ale teď přichází ta část, kdy chlapi jsou pryč a všechna ostatní práce už je na mě. Všechny dodělávky, přehazování hlíny, urovnávání, zpřístupnění pozemku zase a tak dále a tak dále. To znamená, přijdou chlapi, všechno rozbijou, ale udělají jednu krásnou věc a zbytek musí člověk už si nějakým způsobem dát zpátky do pořádku. Já bych vám dneska rád představil něco jiného, něco, co budeme společně dělat v tomto díle, a to je vyvýšený truhlík, vyvýšený záhon přímo u baráku. Je to první vyvýšený záhon, který budu dělat a teď vám ukážu proč. Jak můžete vidět, tak já tady z téhle strany, z té jižní, už záhon jakoby mám. Nevěděl jsem moc, co s tím prostorem a nelíbilo se mi sekat trávu přímo u zdi. Proto jsem tam udělal takový provizorní záhon přímo v zemi, je ohraničený jenom prknama. Tady, u terasy, vlastně vidíte, jak končí terasa. Terasa končí dost vysoko a já nechci schod. Takže u toho zbytku té terasy, já vám to ukážu, ten pozemek jakoby dorovnám a udělám tam takový vrcholek. Naženu tam hlínu a možná ji tak jako dostracena pustím dolů. To ale nemůžu udělat u omítky, protože by mi navlhal barák a ta omítka by se znehodnotila a postupně zničila. Proto po celý vlastně ty dílce až k tomu okapu chci udělat vyvýšený truhlík, kde díky tomu, že je to vlastně hned u kuchyně, budeme pěstovat různé bylinky a pažitku a čili papričky určitě. A potom, když člověk vaří, tak si může dojít pro čerstvý bylinky přímo suchou nohou, přímo u terasy. To je ten plán, který budeme dělat. Snad se k tomu dostanu zítra, pevně věřím, že jo. Nebude to žádná složitá práce. Tentokrát nebudu nic zabíjet do země, protože nepotřebuju, aby to drželo na konkrétním místě. Já potřebuji jenom, aby to drželo dohromady. Tak jdem na to. To, co jsem teď přinesl, jsou zbývající palubky, které máme použitý k podbití. Co dům dal, zbylo jich 6 dlouhých, což je akorát to, co potřebujeme. Jsou natřený barvou tykurila, asi 3 vrstvama plus bezbarvej lak, takže jsou dokonale chráněný. Kristýnka je šikovná, že měla trpělivost takhle na to natřít, takže je zkusíme použít.
Ačkoliv to na kameře není asi znát, tak já už na práci skoro nevidím. Bohužel po 4. hodině velmi rychle klesá množství světla k práci. Nesnáším zimu, nesnáším jí. Je neděle, zítra se vracím až za tmy z krámu, v úterý taky, ve středu taky, takže je možný, že to dodělám až ve čtvrtek, což mě hodně mrzí, protože jsem tenhle ten týden nestihl Kozla za hradníkem. Ono to nemá sledovanost, kvůli který by se tím měl člověk hroutit, ale i tak snažím se točit, jak to jde. Tenhle ten týden jsem to nestihl kvůli tomu, že jsem středa čtvrtek sledoval non-stop prezidentské volby, jel jsem non-stop, nespal jsem. A v sobotu jsem psal článek do Reflexu, takže jsem musel, jsem strávil hodně času vevnitř. Každopádně tohle šlo rychleji a líp, než jsem čekal. Já jsem prostě vylezl s kafem v ruce ven a neměl jsem žádný plán, nějak jsem to nepromýšlel a nenakoupil jsem žádný materiál. Všechno, co jsme tady použili, jsou zbytky, co tady mám. Bylo mi 6 dlouhých palubek, 4-metrových. Ty jsem použil, odřezky, kterých jsem pět odřezků, asi 65 cm, 70, tak ty jsem našel stejně dlouhý. Já nemám nic, čím bych to mohl uříznout pořádně, zkoušel jsem to řezat motorovkou, to se úplně celý rozštěpí, takže to jsem taky měl zbylý. Potom nopovku, nopovou folii, tu jsem tady měl, tu jsem si koupil už před pár týdny. Co jinýho, no, vruty a hřebíčky, který jsem už měl, takže je to zadarmo, je to vyloženě používání toho, co dům dál. Tak, střih a jdeme to dělat. Konečně je tu čtvrtek, mám fratelíno a je čas to dodělat. Tak jdeme na to. Tato metoda, kdy zakopeme spoustu dřeva do hlíny, kde se bude to dřevo postupně po celý roky rozpadat a vyživovat tu hlínu, se přejmenuje Hugel Kultur. Neznám to, nečetl jsem žádnou studii, teorie mě moc nezajímá, ale připadá mi to jako skvělý nápad. Navíc mi to ušetří spoustu práce s házením hlíny. Tak, teď už jenom to celý zasypat a přidat na to nějakou organickou vrstvu, která to bude chránit. Tak pojďme na to. Tohle je práce kočiček. Jak jste viděli, naplnil jsem to hlínou a pískem, který byl tady hned u toho. To je písek, který mi tady zbyl, když se kopal základ na tu terasu. A věc se má tak, že je to velmi nekvalitní půda. Je to prakticky absolutně bez organického materiálu. Tím jsem udělal jenom tu hrubou vrstvu, vyplnil jsem tím ten prostor. Na to chci dát aspoň dvě kolečka kvalitní hlíny, kterou mám vzadu u těch lísek, a pak to pokryju tou štěpkou.
Víte sami, že tady ta hlína je plná organického materiálu, je krásně tmavá. Zatímco tady to je jenom anorganický materiál. A to jsem dal tenkou vrstvičku. 120 po vesnici. Já bych si neměl pořizovat zbroják, protože tyhle lidi budou jako první. Ty král. Frér měl golfa, jasně. Každý šampon má svýho golfa. Tak začnu znova. Záhon je hotovej. Je připravený na zimu. Je v něm dřevo, zházený nekvalitním pískem. Na tom je tenká vrstvička půdy, která má kvalitu a která dodá ty základní živiny, ať už tam budete pěstovat cokoliv. Na tom je tak 5 cm tlustá vrstva většinou dřevěného materiálu, dřevěné štěpky. Ta se bude postupně rozpadat, bude držet vláhu, to znamená, ta vláha se nevypaří z té země okamžitě. Přece jenom je to sice západní stěna, ale sami vidíte sluneční světlo teď. Tady je furt sluníčko. A opravdu bych se nebál, že tam ty rostliny nebudou mít do světla. Když pak budeme sázet a vysazovat, tak se vlastně v tom dřevěném materiálu, v té mulči, se jenom vyhrabe místečko, kam dáte svoje semínka. Zároveň ta mulč pomáhá zabránit růstu plevelu a reálně věci rostou jenom v místech, kde si vyhrabete trošku místa. Moc se mi tenhle způsob líbí, pevně věřím, že to, jakým způsobem jsem to udělal, podrží a vytvoří kvalitní hlínu na roky dopředu. Co se týče konstrukce, je super jednoduchá, dohromady mi to dalo 6 hodin. Použil jsem jenom materiál, co jsem našel tady doma, takže cena byla 0 korun. Samozřejmě je tady otázka stability. O jednu stěnu to mám opřený, ale tady vepředu to samozřejmě se postupně vyboulí ven. Není potřeba se ale úplně toho bát. Ten důvod, proč jsem to moc nezajišťoval, je tam vlastně jenom uprostřed jeden zabuchaný kolík, ke kterému je to připouzený. Ten důvod je ten, že já budu tady z té strany ještě dosypávat hlínu a bude vlastně i zvnějšku trošku trávník. A jelikož nevím, jak to bude, tak pak následně, až si to dosypu, tak tam případně zabouchám zevnitř další kolíky a ještě je k tomu připoutám. Každopádně to teď nemá úplně prioritu. Já mám na zahradě takový práce, že nějaký dlouhý hašteření tady s tím nemám úplně o to teď zájem. To je všechno. Doufám, že vás to se mnou bavilo. Určitě dejte vědět, jak stavíte svoje vyvýšené záhony vy. Viděl jsem už vybetonované záhony, viděl jsem už kdejaký. Posílejte inspiraci a dejte vědět, co dál. Tak ahoj, bratříček. Mám na vás ještě jednu věc a ta se týká toho, čím porůst ploty. Protože mám poměrně velký pozemek, který je obehnaný drátinkou a bude obehnaný drátinkou ještě na několika místech. A rád bych nechal zmizet konce svojí zahrady do zeleného ničeho. Mám to rád, líbí se mi to všude, kde jsem to viděl. Dělá to takový pocit nekonečnosti, mnohem radši než nějaký zdi. Takže, jak můžete vidět tady za mnou, rád bych, aby během roku 2021 postupně tenhle beton zmizel, ta drátinka taky a soused vlastně taky. To samý platí pro ten přikoupený kus, to samý platí tady pro východní stranu i pro jižní. Znám jenom Břečťan a Psí víno, to není moc a vzhledem k tomu, že to budu vysazovat tak na 300 místech,
tak samozřejmě taky musím zjistit, kde to sehnat. Díky moc za rady.